A já jsem Jaké vítám dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady Tower Defense a máme tady update vlastně na Halloween. Vypadá to úžasně, už jsme hráli vlastně k Vendovi, jsme to natáčeli. Tam jsme sice prohráli, jo, ale fakt hustý to je. Takže se jdem podívat, máme tady nějak moc lidí. Vendo, rozeběhni se, co můžeš. A dobře. Buď tam. Tři. Rychle, jo, ve třech, ve čtyřech jsme tam přesně, jak jsme tam měl být. Oh. Kudáci. Bohužel v minulý hře, kdy jsme to točili k Vendovi, tak vlastně Savitarovi spadla Wi-Fina, takže jsme byli ve třech a prohráli jsme. A doufám, že teďka to dáme. Jako mohli bychom, já bych jako celkem toho eventního cápka chtěl jako. Jo, dostanete vlastně, když tohle vlastně uděláte, je tam 20 vejvek. 20 levelů vejvek. Jo. A teď dostanete takovýho s motorovou pilou, myslím, že? Jo. Motorovkou. A ještě i s nějakýma kosama, nebo co to tam bylo všechno. Jo, hustý. Vypadá to božsky. Koukněte na ty papučiny, prostě máte tady i... Když to tak vypadá, tak strašidelná pouť, i když z tohohle bych se asi zeblila. No, neříkej žena. Jo, to je pravda. Okej, chodíte na odsaď. Podle kluků nejčastěji se sem mají dávat, ne, tohle jsem nechtěla, tyhle ty. Musím říct, že hodně pomáhali pak, ale vlastně my jsme hned z začátku skoro to projeli, protože jsme neměli obsazený nic jiného vlastně, že jsme tady měli jen tohleto a oni jsou dost silní. Fakt silní. A jsou tady hustý charaktery, jakože, když tak řeknu, čmará, mě vypadlo slovo. A myslíš jako ty nepřátelé? Nepřátelé? Jo, nepřátelé. Tak jsem si tady u Vendy typovala, že by tam mohly být třeba pavouci a takhle, nebo dýně. Tak bohužel ne, jsou tady třeba čarodějky, upíři. Prostě jaký ty halloweenský klasický jako postavy jako no z hororu. No to bych si právě řekla i ty pavouci, když se podíváš tady jako na to, no. Že tady jsou ty pavouci. Jo, když tak Vendo pak, jo, dej si tam pak tomu miniganu, bych si asi dala hned tady na začátek, Vendo, teďka. Já to bych mohl dát někam protože sem tady. To hned zabijeme z začátku a nemusí to chodit celou mapu a je to rychlejší. Jo, yep, to dám určitě. Akorát já mám teda 880 teprve, takže... Jo. Venda vlastně tuhle tu věž nemá, takže šetří na minigunera, který se dávají fakt nejvíc sem. A budu tancovat. A jdeš tancovat, jo. Vlastně, kdo má tance, tak vlastně, když si dáte tanec nějakej, tak nemůžete. Na nic. Ho, teďka mi to jde. Minule mi to nešlo na to klikat. To je zvláštní. Úplně na prd. A vlastně, když máte peníze, nedá se nic někam postavit, sice předtím to taky nešlo, ale mohli jste to mít aspoň v ruce a dát si nějak, jakože kam byste to asi mohli dát, což teďka to nejde, což takový naprd bych řekla, že ještě mi někdo vezme místo, co jsem chtěla. A jestli třeba náhodou to nebylo tím, že si neměla peníze třeba. Ne, no teďka, ale předtím, i když jsi neměl peníze, tak si tu věž mohl si vzít do ruky a připravit si, kam si ji dáš. Já to nejde, no. Jo, Ježíš Maria, kluci mě tady už bonzují, že musím to upgradenout. Ano. Prej, jestli mi to padne, tak to rozbijem normálně. Jo, co myslím, to by mě asi taky naštalo. No to teda. Kdyby mi to spadlo v půlce hře a nedou. Jo, skoro to dáme pak. Poštval jsem, nechtěla bych sem být sprostá celou hru všem. Je to taky neprd, že vlastně můžete být jenom 4 lidi. Že v minulém to šlo 6 nebo 8, teďka nevím. Myslím, že 6. Myslím, že taky 6, ale teďka jdou jenom 4. Takže fakt musí, a je to o 10. levelu, když tak. Kdyby někdo, tak je to o 10. levelu. A pak jsme ještě koukali, že vlastně vedle toho eventu jsou ještě dvě nové mapy, to je zase od 15. levelu. Což Venda už může taky, protože má 18, díky mně. Jo. Jinak, hele, koukej, ty strong mami moc nejdou. Co nejdou? Ty strong mami. Strom co? No tady ten silnej, boha, strong mami. Jo, strom mami. Jaký strom? Strom. Maky. Strom, já jsem tě rozuměla, strom mami. Boha, hele, ten má teda 31, tak ten asi projde, no. Ne, ty jako ještě nemáš ty 2000? Mám 1400 furt. Ježišmarja. Od hrozně dlouho trvá, vy nedává ten next wave. Kolik máš? 1, 4, 0, 0. Teď mám 1500. Ej, napsala jsem tam dřív, jako. Pšt. Jasně, asi tady typuju, že tohle to je nový, tahle ta pouhla, že můžete chrápat. Vypadá to zajímavě.
Ne, novej ten, já jsem se na to koukal, dostat tisícovku. Jo? Tak to si kupovat nebudu. Ale dostáváte vlastně, i když to neuděláte, tak my jsme vlastně hráli kolik minut? 15, 16 minut? Plus minus. Tak jsme dostali přes 300, což je hodně dobře. Hodně velká částka, když to tak řeknu. Ano. A už nám to asi projde za chvíli, ne, je v polovině. Tak možná to ještě stihneš, Vendo. Možná ještě mám 1960. Ještě bys to mohl stihnout, no. A já potřebuju 1200. Potřebuji jednoho, aby zabili. Teďka ti tam zabijou tu, toho, jo, máte tady i... 1993, honem. Jsou tady i vlastně... 2000. Strašáci, by vypadlo půli slovo. Strašáci, máš to? Jo, už tam mám prvního. Super. Super, super, super. Tady máte jaký krásnýho strašáka. Tak, on teďko půjde tady po tom, co má 31, teda, ježmo, protože ty strašáci jak procházejí, to není dobrý, ale. Oh. Už tak šetřím na 2000. Dobrý, mumie je dole. Šetřím na 2000. Přesně, no, jako šetřím, teďko musím dát ještě 500. Hele, Maki, nemůže být tady nahoru na to? Nevím, zkus to. Že bychom v tom jezdili, ale asi ne. Škoda. Ty v tom... Já jsem se v tom spíš sekla. Já taky, hele! Jedeme. Já se spadnu. Maki? Ano. Dobrý, už jsem v pohodě. Hele, čuš na ně, to není dobrý. Oni procházej. No, jo. Ty jsi tam dala taky svýho? Jo, dobrý. Jo, dalo. No, jinak bychom to nedali. No, to nedáme i tak, oni projdou. Ale aspoň ne tolik jako minule. No, pozor. Jo, bude mít asi 100. No tak lepší než 15, minule jsme měli 15 už asi od 6. levelu. Já 140 Mejky. Máme, no, dobrý. No vyčíš to jde. Ty kráso. Jako je to pěkně na prd, no, co ti povím. No jako jo, ale teď už je to dobrý. Jo, teď už to... tady máme dva, tak už to jde. Teď už je zachráněné. Jo. Já teďka musím ještě počkat na 1200, abych si mohla vlastně to upgradenout. Což je takový, ještě budu dlouho čekat. Já přemýšlím, jestli ty minigunery budu házet všechny třeba tady nejvíc. A pak je budu spouvat všude. Já bych je tam dala na tuhle tu hranu, protože nejdřív. Ti to jakoby bude dávat vlastně obě dvě. Já pak, že ho budu dávat zpátky zase sem. Protože tady ti berou, že jo, tohleto účko celý. Oblouček. To asi jo, hele. Ha, mám 12. Co celkem vyplatí. Hele, už je démon. Demon. Jo, vypadá vlastně takhle červeně. Okay. To vypadá prostě jak spíš ďábel nebo něco ďablík. Takovýho. Takže Maki. Ano. No. Jsi blbej. A Savitarovi to zase krešlo. To si děláš srandu, ne? Savitara už asi brát do týmu nebudem. Ano, přesně tak. Sranda. Tak jo, hele, ty ale... Ty to myslíš. Já už to mám druhý, jo. O, super. Já mám to pro 1000 teda. Ale tohle taky zajímavý, sice strašně drahý pak. Tam je za 7,5 a pak za 15 nebo co takový, jo. Takže takový... A prošel nám, ale nevadí, má jenom 150. No, pev klidu. Prej, zas ten Savitar, ne, ryb. To dáme. Jako mohli bychom teď dát, už, no. Teď už jsme si to bošahali, když to tak řeknu. Přesně tak. Už jsme si to bošahali. A hlavně máme 148. Jo, a máme víc vlastně toho životu. Jo, a tyhle ty pavouci jsou hustý. Budem se snažit, bych to potkat. Prej. Tak a... jo. Já si jdu pohoupat, Vendo. Bych se pohoupat, jdu Maki. Se pohoupat, ale musíme to nejdřív spadnout. A, já se chci sednout. Sedni si, předtím jsem si sedla. Nevadí, já si sem dám taky, ještě mini Gundra si dám sem. Já se schválně zeptám, kolik jako můžu mít momentálně maximálně těch... Prej 20 už, mi to zvýšili. Tak to je super. Proto já jsem si furt divil, že já jich 12. měl tolik. Ne, myslím, že 15. Já myslím, že 12. Taky pošlost. Ale já jsem se divil, kolik... jsem jich tam furt neustále dával. Já jich měl tady strašně moc právě. Hele, já už mám teďko třetí. Což je taky fajn, si myslím, že jich můžete mít vlastně víc a nemusíte vlastně, když u nějakých těch map, co byly, vlastně nevím, co teďka tady, ale u těch dřívějších map, co to bylo, nevím, tak jste si to pak museli přesouvat, protože jste už vlastně neměli dostatek. U těch jiných eventů, no. Jo. Takový naprd to bylo.
Přesně ale tak. Tohle je fakt lepší. Jo a vlastně tady už nám chodí duchové, který vlastně tyhle ty nevidějí, takže zabíjejí jenom tyhle ty, když je máte vylepšení na trojku, na dvojku, stačí. A proto já tady mám ty minigany, že jo? Jo, přesně proto potřebuje ty minigany. Když teda moje teďku moc nedávají. Ale v klidu. Předtím taky procházeli. 20, když nevidíš, VTF? Vůbec nevím. To je v pohodě, Vendo, to tam dáme. Na tý vzadu. Dobře. Budu ti věřit. Ano, věř mi. Moje tady ti pomůže i minigunder, který vlastně je přes zeď. Jo, a vidí, jak jsem. Taky přes ten plot tam to prostrčí. Čekaj, teďka, jo, fakt, že střílí i přes tu zeď. Bože. Trošku nelogický, ale nevadí. Dobrý. Tak, hele, další upgrade, super. Už máme desítku, to je dobrý. Na další 2000. Jo. Jen přemýšlím, kam si teďko hodím další, jestli teda stačí ty 4, nebo ještě dám asi tak 2, jedno, nebo ještě jedno. Dej si tam úplně všechno. Jednoho hodím ještě asi sem. Aha. A pak už to budu rozhazovat všude možně, aby mi to vydělávalo jako celkově. Jasný. Dobře. Já možná asi pak tuhle tu vylepším na to, aby měli 2 kulomety. Možná. Tak vidím. Dobře. A ty tam taky dávaj ty roketery. Víš co myslím? Jo, už jdu na to. Hele, a démon už ani neprojde. Yes! Už ani neprojde. Už neprošel. Hodím ještě jedno sem a ještě možná ušetřím na další 2000. Ušetříš ještě na dalšího? Já jsem si teďka tam taky dala teda ten toho Roketera. Roketera. Rockera. Rockera. Ok, budem tomu přezdívat Rocker. To je lepší. Dobře. Trošku fantazie, Vendo. Ok. Tak, no ale dobře se vám to tam dávají, docela dost to tam dávají. Ale v pohodě, klídek, krása. Upgrade, díky. Já jdu zkusit pak ještě jednou tenhleten. Počkej, my tam můžeme vylézt. Zkus tam vylézt. Ale i prčice jsem se sekla. Ale předtím jsem si sedla i do té sedačky. Ale já nevím, taky. Jak se mi to povedlo. Ale to jsem spíš seděla jako nějak na tom. Já jsem si fakt suverénně sedla. Kašlu na to. Maky chce jezdit v tom. Maky chce jezdit? Ano. Asi jo. No co? Ty bys jako jezdit nechtěl? Ani ne. Mě třeba ta atrakce nikdy nebavila, protože to je jenom, že spadneš dolů. Jo, tak už běžte dál. Mě taky ne, abych se fakt poblila. Ono to nejde, že bys jenom jako schodí dolů. To tak už další. Takový to vypásený za to strašně moc peněz a pak to bylo všechno. A nebo čekáš na to 2 hodiny. Jo, nebo. Tak, a už nám jezdí tady bičky, zelený, bez vlasů, a vlastně tady máme i upíry, kteří vlastně mají tuhle podobu, a když je zabijete, tak mají ještě podobu jako netopíra. Jop, no ale už jako docela teďko to tam dávám, jo, hej. Jo, vidíš, zvládnete to i ve třech. Zatím si budeme dávat větší ego, jo. Dobře, a pak. Dadadadam. Jo. Hele, my jsme měli 16. waveku, takže máme 12. waveku zatím. A já už skoro dál. Teďko docela dost vydělávám, takže já už začínám tady dávat všude teda ty turety. Jasný. Tu si hodím sem, rovnou upgrade. Já si myslím, že krása už tady taky zvládám. Zatím jako by dál nám neprošly. Jakoby jo, no. Já bych tady mohla taky tohle trošku možná asi upgradeovat. Ale to není jenom na Aldamovi. Ježiš, já jsem koupil upgrade za 2000. No a co? No a já jsem si chtěl spíš dát další turetu už, no. Jo, tak. Nevadí. Dobře, hele, jednu mám teda tady, ještě jednu bych možná hodil sem přesně. Sem dopředu, viď. Já ti tam klidně hodím. Ne, tu bych já bych si tam chtěl právě hodit, aby to vydělával peníze. A jak si tam hoď, no, jsem ti chtěla jako pomoct. V pohodě. Ne, že já si tam hodil, aby mi to vydělávalo prachy, víš. Jasný. Jako na víc místech prostě. Dobře. No, hele, už jdou další monstra zase. Aha, Adam má ty minigunnery zelený. To je zajímavý. Jo, počkej, ty se možná můžeš tady... Jo, já jsem na to koukala, ale mě to ještě nešlo. Asi až po tomhle tom to můžeš udělat. Nevím. Nevidím to nikde, že bych si mohl to... Ne, to musíš v lobby. Aha. Aha, už mám 2 kulomety.
Super. Já mám na začátku ještě toho jednoho. Jo, vidím. Takže vidím, to bych vidím. Měl takhle, pak bych možná hodil si jednoho ještě někam sem. Dobře. Aby mě to vydělával ještě tady. Aby mi se po celou tu dobu, když prostě někdo půjde, aby mi to neustále vydělával ty peníze. No, jasný. No. Protože když potom jako procházejí úplně někde jinde, tak tam prostě mi to nevydělává, no. Chápu. Takže to hodím sem, upgrade. A rovnou si už můžu hodit ještě jednoho tady a to je poslední, kam už to chci dávat a to je všechno. To už je všechno, jo. Už jako nebudeš nikam. Budu dávat, ale už jsem tady dozadu. Dobře. Už jenom tady, takže to tady budu spamovat už právě. Ok. Tady mám takovou tu minigunnerskou chatu. Jasný, teď prostě ne, nikam nepůjde. Neprojdeš. A teď už to dávám jenom tady dozadu hezky, já aby to tam... Já si myslím, že za chvíli už budem lepší než u tebe. Sakra, no a teďko najednou, tududududum. Nech toho, trochu nám věř. Hrozný, jak nás podceňuješ. Jo, no tak nespím, že jo, nespíme být lepší než u mě. To vždycky bude, co si budem nalhávat? Cože? Já tak. Už mám skoro všechny tyhle ty... Počkej, jak jsme to měli, rokeři. Rokeři. Tak už mám skoro všechny vylepšený na level 3. Level 3, ještě jeden mi chybí. Super. Ale nemám 3000, jenom 2. Tak, šeče. O, už tam chodí klauni, ty jsou strašně těžcí. To teda. Vlastně na nich jsme vlastně prohráli minule. To má, ale je zvláštní, že má jeden jenom 600, jo? Ale oni fakt jsou těžký, no. Ale teďka to vypadá líp už. Předtím nám hned byli hned vzadu. To teda. Já si myslím, že krása. A navíc vzadu koukej, jak já to tam mám rozšířený. Už jo, tam dávám jo. Další a další. Vidím, Bendo. A oceňuji a úžasné. Dobře. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15 jich mám. 16 mám už momentálně těch minigunnerů. Já asi tolik ne teda. Já mám jenom 2, 4, 6, 8, 17. 9. Já jich mám jenom 9. A vylepším si na max. Dobře. Už mám 18, na max. 18, ještě jednoho, 18, ještě dva teda možná. Jenom 9. Ještě dva. Hele, pozor, to je ta vejvka, na který jsme lidi umřeli. Jo, teďka neumřem, ti říkám. 960, tak. Dalšího si hodím. Teďka to přežijem, Vendo. Možná. Doufej jo, protože už choděj ty Frankensteinové, ty jsou hodně, ty mají 3000. Ty mají pár 3000, no. To je fakt hodně. Jak když ty Frankensteiny jsme nakonec zdali, ale oni potom pár zase chodí další ty... Klauni, no. Pak šli ty klauni. Hele, vypadá to, že už asi opravdu jenom... Tohle už je GG. Co? Aha, dobře. Teďka nechápu, dítě jsme... Já nevím, jak to přišel, no. Hele, Maki, možná už fakt posledního. A už nebudu moc dávat nikoho. Schválně. No, posledního jsem dal. To je úplně, když to nemůžem dát, ty vogo. Schválně, můžu ještě dát někoho? Už nemůžu, už mám max, takže já jdu upgradeovat. Tak upgradeu, protože tohle nemůžem dát. Neboj. Upgradey na 2000 dávám, všechny. Už ti tam chodí klauni. V klidu. Teďko neprojdou, ale čuš na to. Myslíš? Jednou za druhým tady zabíjej, koukej na to. No já v to doufám, Bendo, protože teďka ti tam chodějí ty Frankensteinové. Doháje. Což... No tak to potěš pán Bůh, tak počkej, hele, upgrade. Šup. Po jednom. To jsme v háji. Upgradeuj všechny. Já tam dávám jich jak nasráno. No tak. Pojď. Upgrade, všude upgrade. Všude upgrade. Všechno upgradeujte! No, tak to nemáme, to nejde. To nejde, ty kráso. A nevadí, ale jsme na tom líp než u Medinom. No, jsme no, ale... Pozor, co to tady bylo vzadu, nějaký monstrum? Jo, fakt. Oh, nevadí. Vidíte, dostanete 306 coinů, což je dost a si myslím, že na tom asi hodně vyděláte, takže si pak můžete kupovat věže nový. To teda, to je docela fajn. Jo. Ale je možný, že to třeba i upgradeovali v tom stylu, že už třeba to dává celkově víc peněz. Jo, je to možný. To musíme asi vyzkoušet, Vendo.
Ale nevadí, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Vlastně ukázka je to krásná, sice jsme to nedali. Určitě můžete nám do komentářů napsat, kdo to už dal, nelžete. A mějte se krásně a uvidíme se snad u další minihry nebo zrovna u Tower Defense, takže se to mějte krásně a čus. Čus.